Chtěla by si čokoládu hořkou, 80% právě. Nedám, protože to máme naváženo. To bylo jasné. To je dost důležité, protože když chcete připravit výborný čokoládový krém, tak fakt je dost důležité dodržovat určitou gramáž. A samozřejmě řeknu veškeré gramáže, ale my si hlavně dneska vyšvihneme, to bude úplně vymazlený takový čokoládový dortík. Bude vyloženě proložený prostě takovým korpusem čokoládovým, hodně silnou čokoládovou geneži, takže to furt sama čokoláda. Tak trošku utečeme od tématu a připravíme si k tomu mimo jiné i výborný takový vlastně hruškový kompot. A ještě to vlastně můžeme rozdobit malinami a ze zbytku toho krému uděláme ještě jako čokoládovou pěnu, ať jim to celé postříkáme a vítejte u pořadu Kašparku Vař. Tady mám připravené 160 gramů vajec, což je plus minus 3-4 vejce, záleží jak jsou velký, buď L nebo M. Ty vejce necháme normálně v klidu našlehávat a pak do toho budeš přisypávat 120 gramů cukru krupice. Teď mám tady v misce 60 gramů smetany, 30 gramů másla, 60 gramů čokolády. Necháš to normálně v rendlíku rozpustit, protože to pak budeš přidávat do toho těsta. Zároveň normálně s deckou kávového likéru, voňavka největší. To určitě. A na závěr do toho zamícháš jenom, Luci, 120 gramů hladké mouky a 30 gramů kakaa. To je pohoda, ne? No to jo. Budeš mít vymazaný korpusek, který nalijeme zase na plech, necháme upíct na 180 stupňů 15 minut, až budeme mít upečený. Tak jestli máš nějakou takovou forma super. My uděláme vyloženě tenhle ten tvar. Až bude korpus upečený, normálně vykrojíme dva takové platy a dáme plát, potřebujeme nějakou marmeládu, dáme krém, zase plát, marmeláda, krém. Na závěr zatuhnout a pak se z toho kraje úplně vymazlený dezert, jo? No tak jo, tak jdeme na to. Takže zapneme klidně naplno, ať se to tam pořádně prostě začne našlehávat, pak budeme přisypovat ten cukr. Můžeš dát, Luci, rozpustit tady do malého rendlíku vlastně tu smetanu, čokoládu. Tak, a to másličko. A na kdybychom to dali, nebylo by to... Tady to nevadí, protože máš tam smetanu, ale kdybych potřeboval rozpustit jenom čistě čokoládu, tak radši dát pak na tu lázeň, aby si nespalila. Dobře, jo, klidně tomu trošku zatneme jenom teďko. Tak, super, a zatím si připravíme plech. Takže vezmeš normálně doma klasický plech, pečící papír. Až bude to těsto hotové, tak se ho snaž úplně co nejvíc do krajů rozetřít. Protože my nechceme, aby ten korpus měl takovou tloušťku, aby to nebyla nějaká bábovka. Dobře. Chceme, aby byl krásně tenký, aby tam hlavně vlezlo víc toho krému, že jo? Nikdo není zvědavý o nějaký piškot. Ale až ti dám ochutnat tenhle ten vymazený piškot, tak uvidíš, jako, že jsem nekecal, jo? Tak nesmím protestovat. Nesmíš, ale absolutně ne. Dneska nedělám nic z paprika, ani z rajča, takže myslím, že ti to bude chutnat. Můžu cukr pomalu přidat? Tak ještě se mrknem. Ještě chviličku. Vždycky radši, ať je to víc našlehaný a pak přisypává ten cukr. Dobře. Tak my se zatím vrhneme normálně na přípravu toho krému. Zatím si dáme zahřát normálně jenom 200 gramů smetany. Ano. Teďko mám tady 50 gramů medu. S vajíčkem. 50 gramů žloutku, přesně. Krásně se to jakoby prošlehá, promíchá a zase ve chvíli, kdy budeš mít dokonale, můžeme stlumit, dokonale zavařenou tu smetanu, tak tam jednoduše vpálíš prostě ty žloutky a úplně na pohodu. Dobře. Co vejce? Vejce ještě ne, ještě není našlehané. Ještě dobrý. Tak sleduj. Teďko vlastně budeme připravovat, ještě nejsou ty vejce našlehané, ať neskáčem, ať je to srozumitelnější. Ale stačí hodit oko. Ukážeme asi plus minus, jak by měly být našlehaný. V této fázi, kdy začínají krásně pěnit, tak tam můžeš po troškách přidávat právě ten cukr krupice. Bomba. Jo. Jo, a teď můžeš jít klidně zeselej, výborně. My se mrkneme teda na tu smetanu s tím máslem a s tou čokoládou. Když to máte takhle napůl rozpuštěný, tak stačí jenom promíchat gumovou stěrkou. Ono už zase není úplně dobrý, kdyby to tam dala úplně vařící do těch vajec, jo? Takže stačí to lehce zahřát a radši v klidu už takhle domíchávat. Když to bude vařící, jak ty vejce ti prostě spadnou a... Jo, aha. Není nic horšího, než něco sraženého. Než spadla vejce. Jo, na zem spadla vejce. Tak, mrkneme na to. To je vončo. To je jo, přesně to ono. Vypadá jo, jo, jo.
Tohle je krásný prostě našlehaný vaječný stav s cukrem. A teď veškeré věci, co už tam budeme dávat, tak budeme jenom lehce zabalovat vlastně gumovou stěrkou, jo? Mm-hmm. Protože děláš dokonale hladký, křehký vlastně korpus a nechceš, aby se ti úplně nějak vyloženě jakoby srazil a spadnul. Takže se s tím budeš normálně teďko mazlit. Mám ti to rovnou už, jo? Já ti to tam klidně takhle naliju. A hrej si s tím, jo? Prostě normálně takhle to převaluj prostě tou gumovou stěrkou. Hlavně do toho nejď prostě nějakou rychlostí a nesnaž se s normé metličkou. Hmm. Zničíš tu našlehanost a ten korpus fakt bude vypadat prostě jak nějaký starý toustový chleba. Jo, to je docela dost špatný. Na závěr tam dáme vlastně 120 gramů té hladké mouky a 30 gramů kaká. A teď můžeme už... Ta čokoláda tam plně zmizela v tom teda. Moučko docela pohltilo. Šetříme, tak proto dáme víc kaká, víš. Tak můžu? Určitě. Tak. Prosím, aby tam nebyly hrudky, hlavně nějaká nečistota. Jo, já jsem ti chtěla podat nějakou pořici, prostě... a zase jenom převalovat. Jo, jo, tak přesně, to je ono. Pořádně si s tím vyhrat. No dobře, nádherný stav. Tak. Když jsem si to hezky zamíchala, tak si to můžu i ochutnat. No jasně, musíš ochutnat, když to je v syrovém stavu. Ne, je to výborný. Ještě k tomu chybí ten, ale... Ten alkač, víš? Trošičku tam chybí, no. Tak hodíme tam normálně fakt jako deci kávového líkeru. Všechno teď, tam dáme. Jo, jo, a teď to krásně jenom tak volně promíchej. On ti udělá prostě úplně takový ten mazlavý efekt toho korpusu, že to nebude vyloženě, jako je to suché piškotové těsto, jak znáš z těch různých rolat. Můžu? No, určitě. Klidně to může si trošku takhle... Víc si s tím pohrát, jo? Víc propojit. Tak, to je vončo. A jak jsem říkal, vylít prostě na ten plech, pořádně všechno se škrábnout. A udělej to tak prostě, aby ti to vyšlo na ty dvě formy, jo? Takže trošičku takhle jakoby rozetří do kraju. Nemusíš úplně zase. By to ale zase nebylo všude jinde vysoký, viď? Tak, já si myslím, že to je optimální. A můžeš s tím jít do vyhřaté trouby na 180 stupňů. Horký vzduch. Tak, to tam šoupni. Super. Okay, já jsem tady o trošičku, vejš. 180 stupňů horký vzduch nějakých 10-12 minut. Potom radši vždycky do toho píchni třeba špejlí. A když to je špejle nelepí, tak je to akorát. Super. Tak, my máme zavařenou smetanu. Takže, Luci. Vajíčko med. Vajíčko med, nebo žloutky a med. A klidně já už to vypnu, tu smetanu. Tak, dobrý. A přidávám a ty normálně prudce šlehej, jo, teď, tak, to je vončo. A tím vlastně, že už ta smetana nevaří, tak se nemusíš bát, že by se ti ty žloutky nějak měly srazit. Krásně propojit s tím medem a ten med ti tam udělá takovou i příjemnou potom mazlavou konzistenci toho krému, jo? Hlavně to úplně se zavonilo tady, voní. Toho medu. Super. Tak a já ti teďkom po troškách tam vlastně budu přidávat 250 gramů té hořké čokolády, jo? Jde to všechno. Úplně komplet. A potom, abychom měli úplně dokonale hladký krém, tak vlastně vezmeme tyčový mixer a jenom lehce už promícháš. Tak, teď v téhle fázi, když už ty žloutky jsou v cajku, tak svém gumovou stěrku a normálně gumovou stěrkou to můžeš krásně prostě pořádně propojit, jo? A naházím tam ten zbytek, jo? Naházej tam zbytek, přesně. No a my počkáme, až se ta čokoláda pěkně spojí s tím vlastně žloutkovým základem. Vezmeme tyčový mixer a pomalinku krásně umixujeme úplně hladký krém. Jo, takhle prostě připravený ten základ, je úplně OK, ale aby to bylo úplně prostě vymazlený ten krém, tak si teď vezmeš ten tyčový mixer a jenom lehce prostě propojíš ty složky úplně krásně. A sleduj, jak ti to začíná lesknout a vznikat ti úplně hladký, prostě čokoládový krém. Jo, jo, a v žádném případě to nějak jako šíleně nemixuj, jinak tam nažiješ zbytečně vlastně ty bubliny vzduchu. Tak, víme, že ti dneska dovolím to krásně ochutnat. Můžeš... Ježiš, tak nebo to jenom oblízní? No, já jsem se věděla, že ještě to bych oblizovala jenom... Jo, jo, máme toho nádobí. Málo. Tak my mrkneme na ten korpus, ten chce ještě chviličku. My ho potom potřebujeme normálně buď merňkou nebo rybízovou marmeládou. Je úplně jedno, záleží na vaší chuti. My jsme zvolili nakonec rybíz, protože to máme všechno v tmavém tonu. A teďkom půjdeme dělat normálně úplně jednoduchý recept na vlastně na ten hruškový kompot.
Takže Luci, v klidu bašti. Já jsem to chtěla říct, že se tady nemůžu jenom postávat, koukat na tebe a jíst. Jo, jo, můžeš, ty jo. Tak a normálně ty hrušky vezmete, rozkrojíte na půl, na čtvrtky a nakrajíte dvě hrušky na trošičku nahrubo, protože to vlastně budeme varit s hruškovým džusem a pak se to bude mixovat, takže je to úplně jedno. Ale tu třetí hrušku nakrajíme na trošičku jakoby drobnější kousky nebo kostky. Proč? A to, no protože vlastně, když umixujeme ten základ hruškový, tak ta hruška na ty kostky ti pak udělá příjemnou mozaiku, jo, ať to není spíš jako pyré, tak z toho důvodu. Luci, já tě poprosím do toho rendlíku, hoď tam normálně dvě lžíce cukru a zase necháme utavit na karamel a máš to lepší z toho důvodu. Už máme cukru, tady cukřík nachystaný. Hledám. Necháme utavit a tím vlastně v tom karamelu potom opečeš ty hrušky, zaliješ hruškovým džusem a ono to bude mít všechno lepší chuť. Samozřejmě, aby to nebylo sladký, tak tam budeme dávat ještě limetovou šťávu, vanilku a skořici, jo? No to nám to krásně provoní. Tak. Cukr nebudeme potřebovat už? Ne. Můžeme stáhnout. Teďkom do toho rovnou hodíme ty hrušky. Tak. Tohle je vončo. Už víš, jak s vanilkovým luskem? Vím, jak s vanilkovým luskem. Tak, klidně ho rozřízni na půl a vyndej normálně tupou stranou nože vlastně z toho ty zrníčka, semínka. Takhle pěkně, když máme ty hrušky s cukrem, začíná se to karamelizovat, můžete tam rovnou hodit i ten vanilkový lusk, protože pak stačí ho jenom těsně před tím mixováním vyndat. Já rozříznu to úplně? Úplně dvorch to rozřízní a tyjo, tohle je mazlík, ten krém. Vypadá dobře. A hezky pomalinku stáhnout, to je ono. Máme tam dvě lžíce cukru, hrušky sami o sobě jsou docela sladké a hlavně tam jde ještě dvě deci hruškového džusu. Takže potřebujeme stáhnout chuť té sladkosti. Trošku to zase nakopneme normálně šťávu z 1,5 limety, jo. V žádném případě se nebojte, že to bude sladké a kyselé, protože se bude podávat ten kompot studený a on se ti, Luci, krásně ještě rozleží. Teď kam s tou vanilkou? Klidně ji hodíme do toho. Jo? Jak jsi na tom ze skořici? Skořici mám moc ráda, jo, takže nešetřím. Si řekneš? No to zase ne, ale... Skořice je tady napsaný kopr. Je to kopr, nevadí. Tak víme, o co jde hlavně, poznáme. Takhle? Jo. OK, super. Takže teďkom zase pěkně opis ty hrušky na tom základu. Mrkneme na korpus, krásně začíná se lesknout. A já si myslím, že teďkom přichází, mohla bys to ještě oflambovat třeba hruškovici, jo? Musíme líp nakoupit na příště prostě, protože si vyloženě žádá hruškovici. Když nemáte, uděláme vyloženě bezalkoholovou verzi. Pro děti hlavně. Tak přesně, dvě deci džusu. Tohle množství, Luci, co máš, tak necháš svařit o polovinu, pak vyndáš z toho ten vanilkový lusk, umixuješ. Až to budeš mít umixované, tak si vezmeš teďkom v klidu tu hrušku a nakrajíš vlastně na takové plátky. A ty plátky potom úplně jednoduše nakrajíš na hranolky a prostě drobnější kostky, jo? Takže ukážu názorně, vezmeš takhle. Já vemu taky pár. A asi plus, minus. Klidně takhle trošičku větší kostky, jo? A je to vyloženě fakt pro tu mozaiku, protože ono to pak líp vypadá, než dáváš na talíř jenom tu mixovanou část. A hlavně to nemůžeš potom nazvat kompotem, že to bylo spíš mi nějaké pyré. Tak, pecka, tohle by bylo. Tuhle hrušku dáme pryč, vytřeme misku a do ní klidně můžeš hodit, počkat, ještě vytřu od té vody, ty hrušky nakrajené na kostky, pak to jenom propojíme. A já jdu vyndávat ten korpus a až nám korpus krásně prostě vychladne, tak ho potřeme normálně tím rybízovým marmeládou nebo džemem. A už budeme vyloženě skládat a plnit tím čokoládovým korpusem, jo? Ale tady mám pořád stačí, jenom plnou pusu. Prostě opravdu fakt stačí, když je takhle stačí. Krásně naběhnutý, jo? Bomba úplně. Tak jo, a tak nevadí, že je tady. Není to se odkrojí, to máš potom zase na jídlo, jo? Ti s toho udělám nějaký mini sandwich. No, takže tak počkáme lehce, až se to vychladí, potřeme a budeme vrstvit. Tak, pěkně vykrojíš, plus minus, jestli nám to vyjde. Vyšlo nám to úplně by oko, jo. Jo, no tak to je dobrá práce. Chceš to potírat?
Jo, potřu to. Tady toho se asi zbavím úplně. To můžeš klidně zbaštit. Jo? K ničemu to využít nemůžem. Můžeš nechat to vysušit a rozmixovat a máš super prostě nějakou drobenku a... A nebo to sněz hned. No, nebo to sněz hned, ale dobrý, že se to dá ještě využít. Tak pořádně teďkom promíchat prostě ten džem. Mhm. Šup. Tam na stranu. Tady šup. Namíchám. Tady máš takovou malou špachtličku. Mhm. Arme, si s tím v klidu vyhrej. Jo? Mhm. Tak. Má být nějaká větší vrstva. Plus minus, no, spíš to tak jako rovnoměrně po tři, ale když bude víc, tak se moc naděje. Samozřejmě, když uděláte dvojitou dávku tohohle krému a zbyde vám, tak je úplně nejlepší, když to necháte vychladit. Já ti to, Luci, ještě vytuním dneska. No, tak to jsem zvědala. Takhle vypadá ten krém, hladký. Yeah. Jo, když ti prostě vychladne. A proč? Proč ho mám? Protože do tohohle dám stejné množství smetany. Nechám to našlehat a vznikne ti perfektně úplně našlehaný takový krém pro změnu. A tím to pak budeme zdobit, jo? Takže tak můžeš v klidu potírat. To je úplně, to je masakr prostě, ta čokoláda. Tak, potírej. Já si vezmu jenom normálně. On tě skryl, co? No. Tak, hezky tam dám prostě... Ty brďo. Jde to ven? Jo, je to super úplně. A právě proto, že používáš ten tyčový mixer, tak ti vždycky vznikne po vychlazení úplně tahle ta dokonalé prostě jemný, hladká, jemná pěna. Ale až to budeš doma dělat, až to uděláš doma babičce, no, se jí potom zeptám, tak? Co radši nepej. Tak to bude, to bude prušvih. Tak musíš mít všechny vlastně ty složky, jak tu smetanu, tak i ten krém rovnoměrně vychlazený, studený. Když budeš mít něco teplýho, tak se ti to srazí. Takže trošku smetany. Teď je dobrý, vlastně před tím šlehaním, to lehce takhle jakoby jenom ručně propojit. Tak, ať se to krásně jakoby naředí. A pak už stačí normálně jednoduše prostě vyšlehat do husta. Rádio, já mám na patláno. Máš na patláno? Mám na patláno. Tak ty seš patlič, jo, super, výborně. Takže tohle necháme, to vyšleháme za chvíli. Teď se jdeme věnovat tomu. Perfektní práce. Good, good. Tak. Snahavila. A vezmeš formu. No, teď to jsme s tím mazáním, jsme to asi, ne, bude to, jo? Cajk. Jo, tak krásně. Zatlačíš, utáhneš krémik. Asi sem to zrovna můžu? Jo, a teď přesně, a normálně úplně tou stejnou stěrkou roztáhneš krásně rovnoměrně, tady ten kousíček se může sníst. A zase korpus. To je úplně bomba, prostě potřený rybízem. Korpus, čokoláda a finish. Necháš to vychladit a pak půjdeme už jenom našlehávat vyloženě ten krém, co nám zbyl, když si uděláte dvojitou dávku. A Luca což nám naštěstí zbyl. Nám určitě. A Luca umixuje úplně perfektně do hladka tenhle základ na ten hruškový kompot, který se nechá vychladit s těmi kostičkami. Nadrobno vlastně krajenete hrušky, hodí se na to při dozdobení malina a rybis, protože to jsou věci, které jdou perfektně s čokoládou k sobě. A budeme mít hotovo. Easy, ne? Já už tam nic nevidím. Už tam nic nevidíš. Blbě tam vidím. Tak ještě dáme kousek. Jo, stačí. Jo. Super. Tak já pěkně urovnávám tu poslední vrstvu. Já super. Si zbavuju vanilky. A máte hotovo. A když to dáte na 2 hodiny, vyloženě zatuhnout do lednice, protože tam je hodně čokolády, tak to máš úplně krásně tvrdý a můžeš toho krajet, co chceš. Budeme krajet kostky nebo obdelníky? Dáme kostky. Kostky? Super. Je to pravidelný. Tak jo. Takže budeme dělat kostky a na ty budeme šlehat a stříkat potom vlastně tuhle tu dobrotu. To je moc velká dobrota. Ujíždíš, co? Tak bašti, bašti, úplně v klidu. Bašti. A já umixu jednoduše vlastně ten základ pěkně na ten hruškový kompot. A tím, že tam je vlastně ten cukr, který jsme nechali skaramelizovat, i tam je hodně zredukovaný vyloženě zase ten hruškový džus a necháš to vychladit, tak nemusíš tam dávat želatinu a ono to bude mít příjemně takovou krémovou gelovou konzistenci, že si můžeš dovolit z toho třeba pak dělat nějaké noky. Takže takhle připravený už nevaříš ty hrušky, protože chceš, aby ti to tam lehce křupalo. Tohle necháš vychladit, zároveň s tím vlastně čokoládovým, přesně.
řezem tohle našleháme a můžeme jít zdobit a hlavně baštit. No, to je důležitý. Dobrý tvrdák, ne? Tvrdolin. Super, no. Tak, došleháme, vypneme. Teď si dáme, Luci, ještě ten zbytek. Tohle úplně na nějakou pařížskou šlehačku, prostě jak vymazlený, viď? Jo, koukám na to, že vypadá fakt nádherně. Good, perfektně hladký krém. Když to necháš šlehat třeba ještě o minutu díl, riskuješ, že se ti vloženě srází, že to přišleháš a necháš tam akorát hrudky a to je špatně. Takhle pěkně zase to šoupneme. Teď to můžeš dát do lednice třeba na půl hodinky a on se ti ještě stuhne. Jo? Víc si zatuhne, ale v žádném případě se už nesnaž to došlehat, jinak fakt se to srazí. Tak, krásně zamotat, zabalit, perfekt. Vezmeme nůžky. Trošku zarovnáme. Tak, a jdeme zdobit. Asi tak. No. Je to stěžka, co? A je to v pohodě, no. Tak, jeden zářez a zase musíš, sleduj, tohle je úplně nejvíc. No to jo. Krásně to zarovnej a zase vem si nůž, normálně ho musíš otřít. Jo. Poprosím zase suchý ubrousek. Ano. Protože když tam zajedeš, tak, výborně, když tam zajedeš zase normálně mokrým nožem, tak ti tam udělá fleky. Jo. A úplně stejným stylem uděláš vlastně další dva ty pruhy, jo. Se od toho. Každý řez je dobrý ještě takhle vyhladit. Jo? Uh-huh. Tak, bomba. A teďko už v klidu jedeme na ty kostky. Kolik dáme kostek? 4? Jo, ty budeš takhle dělat malinkatý. Ne. To dáme sousedovi a psovi. Aha. Jo, ten okraj. Zase zarovnáš. A my si teď v klidu uděláme asi 4 kostky. Protože vždycky každý ten tah se musí správně otřít nožem. Pak budeme pokračovat, takže jedna kostka a úplně zase setřít a úplně stejným stylem si nakrajíme. Chceš 4 na porci? Já bych dala 4, no. Aha, takže 8. OK. Poslední mázlík. Tak, super, 4. Tyhle zbytky bych chtěl mít do doma, jo? Takže, tady máš talíř. Já mám talíř. A sleduj, vezmeš si teďkom. No, čím začneme? Takhle prostě ten hruškový kompot. To je něco pro mě tohle. A dáme 2. Jo? Ať to není přeplacený, oni by tam 4 nevlezli. Tak, teďkom dobře. V klidu, vlastně takhle pěkně nastříkáš ještě ten krém, který ti zbyl. Tak, pořádně šup, bomba. A ty maliny můžeš dát klidně takhle z druhé strany, jo? Nemusíš je vždycky dávat prostě špičkou nahoru. Oni taky vypadají dobře, když se můžeš podívat dovnitř do té maliny, akorát tam nesmí být žádný červ, jo? Jinak je to na pohru. Tak, vezmeme trošičku pistací, ať tam máme něco zeleného. Ono je ve finále úplně jedno, jestli pistaci nebo použijete mátu, a nemusíte tam už dávat ani nic, protože já si myslím, že takhle připravený. Čokoládový řez s krémem a s tím kompotem je úplně nejvíc. Tak já jsem tam, to jsem trošičku šetřila krémem, klidně, jak koukám. Klidně nastříkej, nebo krém můžeš dát ještě vždycky prostě vedle. Je to úplně jedno. A klidně, ať ti ty pistácie lehce popadne na talíř. Nasykal jo? Si, úplně jo. V pohodě. Tak. To je bomba. Úplně nějak extra silné ristretko k tomu a večírek může začít. Super. A to by byl dobrý večírek. Takže Luci, dneska na tvůj počest čokoláda s hruškami, s malinami a pistacie k tomu. Dobrou chuť. Na čokoládový řez s kompotem z hrušek budete potřebovat 160 gramů vajec, 110 gramů cukru krystal, 130 gramů hladké mouky, 15 gramů kaká, lžičku prášku do pečiva, 80 gramů smetany, 30 gramů hořké čokolády, 60 gramů másla, 100 gramů kávového likéru a 200 gramů meruňkové marmelády na potření plátku těsta. Na krém 225 gramů smetany, 25 gramů medu, 50 gramů žloutku, 200 gramů hořké čokolády, 100 gramů čokolády na ozdobu a 50 gramů pražného strouhaného kokosu.